Ten hlavní, ten můj táta, rozumíte? To říkal. Jo, to No já ne. No, to se tady tak, hele, podívej se. Tetka. No hele, pojď, už poběžej, pojď. To byly naše. Pojď se. Kouká, neví Tak. kam dřív. Hele. Zde, Slavice! Už jsi jediná. Ano, je to potom na stříkačku. Dobrý, jeden! Kluci, jeden! Dobrý! Dobrý, jeden! A je to tam. Zase ten levej terč. Dobrý! Ty byli dobrý. Kolik? Kolik že to měli? 50, jo. 50. Neříkej, že je to o tu vteřinu, jo. No jako... Dobrý. Vidíš to?